Takže byč lidi, já vás tu vítám u dalšího videa, tentokrát to je konečně nová série. Já vždycky rozdělávám série, nebo jako rozbal, prostě já rozbal a potom je stejně nenatočím, ale už přísám, mohli jste dneska vidět video z Respawn Ables App 2. Doufám, že to teda neseknu a minem na pokud mě určitě každý tu hru zná. Je to Counter-Strike Global Offensive, takže CSGO. A my jen teda hrát na komunitě Serry. Jdem si nějaký Serry, co mi na to topic třeba. Tak a jdem na to. Doufám teda, že se to mě seká. Kdyby se to sekal, tak budu muset asi buď to tuhle sérii zrušit. A nebo prostě to nedatrhnout, zrušit to, ano, prostě nevím. Budem hrát, já to mám nejradši asi za téčka nevím, co mím. A půjdem, no vlastně ne. Půjdem teda za téčka, protože tam je nějaká 47. Káčko, já mám hodně dobrý skiny na to Káčko. Tak, a počkáme, teda doufám, že to fakt neseká. Ježiš, to je zase to načítání blbý. Ježiš. Tak dělej. No konečně. Tak. Počkáme. Počkáme. Jsme tu teda a jsme někde byla, nemě teda na to. Chci připojit. Tak tady mám teče. A nám teda nějaký ten váš. Tak. Čekáme. Ty si moc myslíš, kámo. Teda slepce. Pink. Jsem zabil jak zvířat. Tak jsem nevdědí. Není. Zezadu dobře ty. Tak počkáme. Ale už nenáčím 3 minutky, bude to tak 10 minutek nebo nějak tak, nebo 11, nevím, maximálně tak 10 nebo 11, tak dál, já nemám na AKčku, ach jo, když mám skinny. Lala, co ty zkoušíš? Takový hajzlík. Jo, mám asist. Tak, počkáme. Teda nebude kolo.
No už je 5 minut, tak dáme 10. Petla bude jenom ukázka cestka, tam to už bude 15 minut a tak. Tam ty prostě ten druhý je takový. To je prostě jen ukázka. Celou ukázku strávíme, no konečně. A teď prosím, já chci AKčko, já chci teď ukázat tvoje video. Yes, vidíte to moje AKčko. A tady ta sniperka taky, prostě mě skin. To je prostě úplně hezký skin. Vidíte, je prostě hezký skin. Nejlepší. Co děláš? Tak jdem. Jo, a omlouvám se, že mluvím potichu. A tak prej, já se teď jsem to nevím. O, vidíte? Hned to je lepší. To je bílý, co to je? Se pokud úplně. O, nepěká, nepěká. To je taky hezký, skino je mu lepší. A tady, tady jsou taky. Já jsem si mu měl koupit ten nát, co asi. To pojď, no, pojď, pojď, pojď. Ti nám hedu, já se kačkem umím. Já bych pospíchal, protože jinak bouchnete. Jinak bouchnete. Jak chcete. Chtěl bych. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 a stále vystaví. Tak. Vyhráli jsme. Jdem znovu tam. Rush. Jo, možná budu natáčet se s kámošem. Tak. A jdem, hele, už to má 7 minut, tak až to bude mít taky na nás nebo 10, tak to ukončíme maximálně tak. Ale nám bude. Já jsem si opět nakoupil granáty, no tak to bude muset prodloužit, protože já si chci koupit jinak. Oh, šajzet. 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 Oh, sorry. A tak, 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 no. Takže nás zabili, už to má 8 minut. Opět nás zabili. Na. Tak, počkáme, tady se jmenuje player, ten určitě to nemá koupit, nemá to přesně umístit. To jsou, já je nesnáším, ty, co to nemají prostě koupený. Já je mám koupenou, protože mám jméno, vidíte jméno. Ale já jsem si mohl vzít magnet, už to má 8 minut. Už to má 9 minut. A bože. Tak počkáme. Počkáme. Tak. Tak jdeme někoho zabít.
Jdem někoho zabít, zase ho sem. Tak nem, to musíme dát, Jsem tady týden chtěl zase usem, ještě jsem žádný keze, že by jsem nedal. Ale já bych chtěl musel jít, by se musel jít zezadu taky. Mám bez to nějak tak nápad. Mě pomohla. Prase. Jak prase, co se to? Tak, hej, my to dáme tady. Má nesem hnit. Já chci někoho zabít. Ne. Tak pojď. No, zase bych hrál pět. Tak doufám, že se vám teda video líbilo, pokud jenom dejte like, odběr a já chci v této sérii pokračovat a zatím čus, bič.